Sestavím si program jen těch kanálů, který mě zajímají. Neuteče mi žádnej díl oblíbeného seriálu a když mě zajímá něco konkrétního, jednoduše si to najdu. Já totiž přepínám s programy TV.cz. Přepínejte i vy. Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu pořadu Travel Journal. Mám tu jednoho hosta a to je Klára Kolomazníková, no a na druhého hosta jsem se pasoval sám. Slávku, ahoj, já tě tady vítám u nás ve studiu. Tak ty jsi z toho zhostil úplně úžasně, protože já tady teda vítám tebe, Slávka Bouru, známého to moderátora. A jak se máš, Slávku, prosím tě, řekni mi první otázka. Děkuju, ale my jsme tady u Travel Journalu a ze samotného názvu vyplývá, že budeme asi mluvit o cestování. Nevím, jak ty si cestuješ a jestli jsi vůbec někde byla za humny, ale ty jsi určitě chtěla zeptat mě, jak se mi cestuje, že? Určitě no, jsem se my tady máme jednu takovou jako obrazovou záležitost a to je právě loď. Ano, malý Titanic. Malý Titanic, ale opravdu velmi malý, protože já jsem dítě námořního kapitána, který právě vystudoval v Oděse, kde jsem se narodil, vysokou školu námořnickou a po celý svůj život v podstatě se proslaňoval a projezdil svět křížem krážem a já jako synek, ať už zdárný nebo nezdárný, jsem s ním jezdívával právě občas na takovýchhle lodích. I větších. Já jsem takhle vybíral fotografie, tak maně jsem tady třeba vybral slapy, na kterých jsem nikdy nebyl, ale loď je to hezká. Ano, totiž ty lodě. My jsme byli druhá největší suchozemská mořeplavba na světě po Švýcarsku. Mm-hmm. A když jsme byli jako největší, s největším počtem lodí, tak mám pocit, že těch lodí bylo 18 dokonce, jo? Takže my jsme opravdu byla námořní velmoc. No a protože námořníků bylo málo, táta to dotáhl až na, řekl, korvetního kapitána, tedy námořního kapitána, tak asi budeme mluvit i o tomhle. No to určitě budeme o tom mluvit, protože... Vlny. Takhle, to je právě k tomu se právě další historka, protože těch historek je tisíc a my máme hrozně moc málo času, tak budeme tak jako kolorovat těmi fotografiemi. Kdy jsi byl poprvé na lodi? To si ani nepamatuju. To jsi byl jako ale pamatuju si, že jsem třeba v 5-6 letech jel na Kubu. A možná právě takhle, protože já si pamatuju, jak jsem šel takhle dopředu, takhle dopředu. A potom začaly obrovský vlny a oni mě řídili z námořního, z kapitánského můstku, abych mohl přeběhnout kolem těch ládoven až jako do bezpečí, jo, aby mě nesmetla. Ona to byla velmi nebezpečná situace a tu si pamatuju do dneška. A to ti tatínek nechal jít tam sám, jo? Tatínek měl práci, že jo? No, dneska jasný. Už je ve výslužbě, konec konců Viktor Kožený prodal za klauzuly vlády celou námořní plavbu, takže si na tom dost vydělal, možná právě na ten hezký domeček na Bahamách. No, nicméně, možná právě i touto lodí jsme jeli na třeba tu Kubu, kde mě táta koupil ještě na kontinentě v Evropě takový krásný kovbojský oblek, klobouk, vestičku, měl jsem takový šerifský a maršalský hvězdy. Nemám. Nemáš. Dokonce i kovbojský, já nevím, holiny a takovýhle věci. A když jsme přijeli na tu naprosto totální chudou Kubu, tak já jsem tak jako frér, že jo, těma klukama, že? A vytahoval jsem ty žvejkačky, americký žvejkačky, a oni se naštvali a honili mě tam. A já normálně si do dneška pamatuju, že tam seděli ty velký, tlustý, černý báby na těch takových těch křeslech houpacích a strašně se těma divnýma zubama černýma, v případě bezzubým úsměvem, strašně se smáli, jak mě ty malinkatý černý kubánský děti honí jako bělocha, který se nad nima vytahoval. Tak to máš dobrý vzpomínky. Tak to jsou takový jako záchranný vesty, no, to jsou záchranný vesty. Ty no, co myslíš? Vlevo, loď. Prostě... Tady to není to malinkatý. To malinkatý se, že jo? Malinkatý, no. Přiznám se, že bych tě nepoznala. To nevadí, to není důležitý, můžete klidně i další fotografie trošku zrychlíme, protože těch fotografií je hodně. To jsem s Bárou, to byla dcera námořního kapitána, když můj táta dělal prvního palubního důstojníka a za náma ta budova, tak to je Vítězný oblouk v Paříži. Aha, no, to není bohužel poznat. Všimněte si, jak jsem strašně, ale znuděnej. Jo. No koukám, že strašně. Jsi znuděnej, takže cestování jako tě moc nebavilo? Naopak, já cestování miluju, já jsem koneckonců jsem se narodil u moře, já miluju moře, mám sůl v krvi, nejen geneticky po tátovi, ale opravdovsky. Kromě cholesterolu, pochopitelně. Takže já jsem procestoval teda hodně krajin, hodně zemí, ale to jen tak, jako, že takovýhle vlny jsou na moři jako víceméně normální a když se tohle z toho opře do té lodě, tak to je fakt síla. A já mám tu zkušenost, že když se lidi ptají,
jak taková loď vypadá, tak jim říkám, představte si takový 10-metrový panelák. Jo, to si dokážu představit. A k tomu si představte takových 150 metrů loď, tedy takovou jako příď, a k tomu ještě takových 20 metrů zádi. To je docela velký kolos. A to si málo kdo představí. Já si to dokážu představit, tak 10-metrový panelák se myslím, že dneska je normálně si představím. Takže ale ono to samozřejmě má pohyblivost, protože když je loď prázdná, má třeba já nevím, 10 ládoven, které jsou jako veliký jako třeba půlka fotbalového hřiště, je jich tam 10. Tak víte, jsou tam mašiny, to se prolejzá, to jsou jeřáby, které nakládají kargo. Myslím, že mě docela zajímá, tatínek se tomu věnoval celý život teda. Tatínek ve 14 letech si přečetl jednu knihu a ta ho přesvědčila, že se stane námořním kapitánem. Odešel do Děčína učit se na střední průmyslovku námořní, Labsko-Oderskou. A odtamtud prostě odešel natvrdo do té Oděsy, kde ho přijali a tam vystudoval tu vysokou námořní školu. A jak potkal maminku, prosím? No ty v té Oděse. No, protože mladí námořníci kluci, že jo, chodili především do námořního klubu a kam chodila i moje máma, jako jedna z nejkrásnějších holek v té době v Oděse, no a taky tam zbalil, no. To je dál. A nezbalil jen tak, jako jaksi mentálně, ale až jsem se narodil já. Prosím tě, a ona jezdila s ním, nebo byli jste spolu na těch lodích? Ono totiž, tyhle ty námořníci čas od času měli povoleno brát sebou i manželky, takže... Čas od času to znamená co, prosím tě, to by mě... Tak já nevím, když se jel třeba na kratší cesty, nebo na Vista Cuba, nebo máma jezdila třeba do Indie, do Brazílie, můj brácha byl v Brazílii, tak prostě, když ten čas byl a ta možnost byla, tak máma bydlela v kajutě s tátou a když ta kapacita nebyla maximální... A prosím tě, maminku to bavilo třeba takhle jako... No byla s tátou, víš. Ono jako, jasně. Víš, jako ty se ptáš vysloveně laicky, protože nemáš jaksi manžela námořníka. Nemám. Takže ono, každá chvilka s námořníkem, jasně, s tím člověkem, kterého bys měla milovat vlastně, že, tak je vzácná a zaplať pánu za to. Krom toho se dostala do krajin za normálních okolností, bys nikdy v životě tam nepřijala samozřejmě. A taková plavba, prosím tě, samozřejmě záleží, kam se asi plulo, ale zhruba třeba, když prostě nějak se třeba plulo na tu Kubu. Jak dlouho to třeba trvalo? Trvalo to úžasně dlouho, několik týdnů. Několik týdnů a to jsou právě věci, kdy když už námořníkům tekly nervy a chtělo to suchou prostě nohu, tak se přistalo u nějakého ztraceného ostrovku, kde nebylo vůbec nic. A udělal se takový jakoby požární poplach, kdy všichni skočili do těch záchranných člunů, záchranné čluny prostě se vyotestovali tím pádem, jestli jsou funkční, včetně těch jeřábů, které že, držely ty záchranné čluny. Dojelo se na ten ostrůvek, tam se to prochodilo, tam se prošla prostě ta džungle a vrátilo se zpátky. Takže pár hodin maximálně. Pár hodin třeba, no. Takhle jednou táta vyprávěl, bohužel u toho jsem nebyl já, i když bohu dík, takhle právě strávili chvilku na jednom ostrůvku a v podstatě v uvozovkách přepadli je námořní síly Spojených států amerických, protože oni zcela náhodně přistáli u ostrůvku Pašeráku, kde to měli Američani obšancovaný, tak to byly takové jako problémy, ale jinak legrace. Hele, a prosím tě, jak se třeba vařilo na těch lodích? Pamatuješ si to? Hele, na lodích vařívávali vždycky ti nejlepší kuchaři, kteří potom, když odcházeli z námořní plavby, tak vařili v nejlepších restauracích. Třeba první jedna z nejlepších restaurací v Praze byla čínská restaurace ve Vodičkové ulici. Mí rovesníci to určitě pamatují, ty ne. To byla první Čína, to byla první Čína v České republice nebo v Československu tehdy a to právě vedl jeden z námořních kuchařů. A to byli lidi, kteří si uměli kupovat jednak potraviny v zahraničí, uměli s nimi dělat neuvěřitelné věci, ale hlavně uměli z nich udělat, i když se nepřistála několik týdnů v přístavu, ty nejlepší, jakoby v uvozovkách nejčerstvější jídla, který si jedla. Pekly sami chleba, rohlíky, pekly, uměli cukrovinky. To byli maximálně vzdělaný ve svém oboru kuchař cukrář. A vidíš, a já jsem se zrovna myslela, že třeba jste jedli víceméně pořád jenom ryby nebo vůbec nějaké morské plody. Ne, táta vůbec nejí ryby, ani kuřata nejí. Do dneška. Ale určitě nějaký ty morské plody tam byly. Určitě, samozřejmě, ano. Ale to, prosím tě, jako já jsem dokonce jedl žabí stehýnka, na kterým jsem samozřejmě ohrnoval nos, ale potom, když mě přinutili násilím, abych to ochutnal, tak jsem snědl celou mísu. A jak hrozně to chutnalo. Hele, jak to chutná, prosím já tě, takže si nepamatuju, jak to chutná, ale vnitřní dojem zůstal, že jako kuře. Jo, jasně, jako kuře. Je tohle krásná chuť. No, tak to jsou prostě jako lodě, na kterých táta a já vlastně taky
jsme jezdili a to jsou prostě nevídané věci, když se koukáš na záď. Všude moře, všude prostě barva, ať už modrá, zelená, no a tak dále. Řekni... A až do té čáry, kde se láme ta zeměkoule, tak vidíš ten obrovský pruh, který je na tou lodi, co vytvářejí ty vrtule a co rozráží, jako když se díváš na nebe a proletí tam prostě letadlo a když jsou dobré klimatické podmínky, tak vidíš tu čáru po celém, tu bílou čáru po celém nebi. Tak to nejste pomoci. Jak se to snášel, jako by na té lodi prostě, no právě. Tak, jako... to je jednoduchý. Morská nemoc je psychická záležitost, takže já jsem vždycky, když jsem byl na lodi, pracoval. Dostal jsem kybík s barvou a vždycky prostě ta loď se musí ošetřovat. Jasně, takže tam se natíral. Tam jsou dělníci, který pod bocmanem tady zprostě, zprostá, já jsem vybral tuhle fotka, abychom trošku si užili takhle erotiky. Takhle jsi pracoval. No s holčičkama jsme tam také běhali. Aha, takže to je prostě jedna z odpočinkových chvíl. Kde máš teda tu štětku? tam ještě ne, to je odpočinek mezi štětkou a štětkou. Ta slečna je kamarádka. Tak. Aha, dobře. A dostal jsem kyblíček barvy a vždycky od přídě po záď. A jakmile se skončilo na zádi, tak se to vzalo zase jako od začátku. Takže zábradlí, ládovny. Na několik dní jsem měl asi posl práce. Ne, několik dní. Celou dobu. To je pořád, to je non-stop. Tam jako, dokonce jsem to dotáhl tak, že táta, když jsem byl v pubertě, mě přinutil, abych se naučil takový základy námořní, námořní práce. Takže jsem dělal zkoušky s dalšíma námořníkama, udělal jsem ty zkoušky a bez protekce, táta tvrdý člověk, který měl vždycky. A měl jsem tu čest, že když jsem to udělal, tak jsem měl čest otočit u italského podpadku směrem na Libii loď. Takže mě vyply normálně, postavili mě do kapitánského můstku, k tomu obrovskému kormidlu, to tam furt zůstává. To bylo asi hodně velký pro tebe. To je velikánský, ne, pubertě už jsem byl jako plus minus velký jako dneska. Naopak dneska se zmenšil, takže byl jsem i vyšší. Takže vyply mi automatického pilota a v tu chvíli prostě ten automat udělal a začalo se to kormidlo točit. Já nevím, co mám dělat, takže okamžitě jsem to začal přetáčet. Takže ta loď se stala prostě takým Mickey Mousem, takovou myší. Než jsem se s tím a naučil pracovat, ale trpělivý byli. To bylo hrozně se smáli ty kapitán, první, druhý, třetí nám důstojník. Z toho jsem měl úplně úžasný pocit, ne? A otočil, uklidnil jsem tu loď. Otočil jsem a přesně ty pokyny. Kapitán něco vykřikne, první palubní něco vykřikne. Já jsem to musel opakovat, do strojovny se to opakovalo. Takže já jsem si prošel tímhle martýriem, otočil jsem tím kluhem, zastavil jsem to na těch 20 třeba a takhle jsem to držel, protože ono si to dělá, co chce. A pak zapli automatického pilota a už jsme jeli na Libii. A s tou Libii to je hodně zajímavý, protože tam zrovna volili Kaddáfího. A protože pochopitelně československá námořní plavba byla v rámci československého, respektive varšavského bloku, vozili jsme zbraně. Takže dneska už to můžu říct, jinak to bylo samozřejmě tajný, takže já jsem zažil, jak ty rakety a tanky a BVPčka takhle v Jugoslávii lezu do té lodi naší, pak jeli jsme 3 dny prostě do té Libie a tam to prostě ty Arabové tam zkoušeli a takhle trhaným způsobem prostě jezdili a zkoušeli jezdit s těma téčkama, těma tankama, BVPčkama. Prostě já tě tak poslouchám, tak každý klub by tě musel závidět, protože já si myslím, že tohle možná každý klub by chtěl zažít, nebo aspoň nějakým způsobem se k tomu nějak asi dostat. Jo, ale víš co, byl komunismus a jako malý dítě jsem si, jako, táta mě nevozil za velký dárky a nerozmazloval mě, jo. A protože tady bylo jako docela tuho a když mě přivezl zelené džíny, tak fakt jsem v nich nemohl chodit, protože se mi smáli lidi. Jasně. Jo, přestože v Anglii to byla obrovská móda. Nebo když jsem měl, já nevím, budík, jemuž prostě Mickey Mouse byl tam a jemuž prostě takhle klikali oči, tak jsem o tom ani nemohl mluvit, protože by všichni záviděli, že jo. Nicméně to cestování ve mně zůstalo a já hrozně rád cestuji. Já byl jsem na Srí Lance, potom už jako dospělej kluk a proto tady mám toho budvu, jako na ukázku. No, k němu se taky dostaneme. Prosím tě, mě ještě zajímá třeba, jaká cesta, dejme tomu tou lodí, se ti nejvíc líbila, nebo když bereme teda jenom, dejme tomu teďka už jenom cestu lodí. Kam jsi se nejdál podíval? Nejdál byla ta Kuba s tátou, jo. Jinak samozřejmě jsem byl v té Anglii, nedaleko Skotska, v Liverpool, jsem si prošel Liverpool. Takže táta tě bral často teda docela? Relativně pochopitelně, protože máma byla v Indii, brácha byl v Brazílii, to byli dál. Bohužel jsem si neprožil námořnický křest. Jo, to je moje maminka a to jsem já. A vidíš to třeba tu, co to je, ten opasek, tu přesku. To je britský znak, jo, to je britský znak britského království a to, na to jsem byl tak pyšnej a to mi hrozně záviděli, protože to samozřejmě neexistovalo, že jo, tady. To vedle není můj tatínek, to je nějaký jiný námořník. Jo, jiný námořník. Ano, jiný námořník, já měl hodně strýčku. Jo. Takže
A to je maminka, no. No a my bychom potřebovali takových 10, 12, 16 hodin, abych řekl aspoň ty základní příběhy kolem toho, že moje maminka, když jela za tatínkem, tak byla to taková panikářka, tak no, například svačinu ztratili hnedka na nádraží v Praze, jeli jsme do toho Liverpoolu a takový no. Vlastně věci, jsem pak šebral houšku. Tak na co si vzpomínáš takhle, to mě docela zajímá, to je, s tebou je veselo, máš spoustu zážitků. Na mě udělal obrovský dojem, ku příkladu, když nikdo nevěděl, jestli ta loď naše přistane v Londýně nebo v Liverpoolu. Prostě ještě to nikdo nevěděl. A my jsme přijeli vlakem do Londýna a pořád to nikdo nevěděl. Tak nás ubytovali na londýnském nádraží do hotelu, což si nedokážu představit ani dneska. Jo. Ten hotel byl normálně pětihvězdičkový, ale na nádraží. Byl to normální nádražní hotel. Si to představ, že u nás v Praze na Vylezu nějakou něco takového je. Jo. Neuvěřitelný. A to mi bylo 14 let, táhlo mi na 15 a já jsem byl úplně jak ve snách malý Jimmy. A tam byly ty kousky toho ovoce. Jo. Nebo ty jejich bílé pečivo, ty toasty, jako a la topinky a ta anglická snídaně s tou slaninou. No hele, do dneška, když vzpomenu, tak normálně slim tam. A potom, my jsme tam měli s bráchou, kterými byly 3 roky. Tady se vpravo, veď, prosím tě. Co? Tady se vpravo. Ano, ano, to je v Londýně, vidíš to zrovna, tam je zrovna ten double deck. Ty totiž na těch fotkách nejsi moc jako rozpoznatelný. No to víš co, ještě stará doba černobílé fotky. Tak, a my jsme tam, máma zabouchla, bo já jsem zabouchl dveřem a klíče zůstaly vevnitř, tehdy ještě byly zámky na klíče. A brácha zůstal vevnitř. Tak jsme utíkali jsem za mámou, říkám, zabouchl jsem dveře, nemám klíče, Roman, můj bratr, by se mohl zbudit, plakat, ježišmarja, tragédie. Mladší teda, máma sehnala slovník, utíkala na recepci a říkala prostě česky a anglicky trošku, jakože tam bratr a tohle. A oni říkali, jasně, že, jako, že chápou, že rozumí, ano, dobře. Půjčili si ten slovník od mámy a hledali a pak ukazovali, moment. To je jedna z vtipných. Ale jinak bylo krásný, když jsme jeli vlakem z Londýna do Liverpoolu, tak ta krajina, úplně jiný traktory, úplně jiná barva trávy, ku příkladu. Musel být úplně v jiném světě. Světla prostě, úplně něco jiného. A pochopitelně my jsme v tom Londýně potom byli, protože ta loď potom přijela, my jsme jeli do Liverpoolu, tam jsme byli týden a potom z Liverpoolu jsme jeli do Londýna a tam jsme byli taky týden. Takže jsme si prošli stejně Liverpool, byl jsem na Abbey Road, byl jsem prostě potom v Londýně u Madame Tussauds, voskové figuríny. No hele, byl jsem žil v ulici Sherlocka Holmesa, já už jsem zapomněl, jak se jmenuje ta ulice. A tak jako, na mě to působilo neuvěřitelně. Projel jsem taxíkem, že jo, tím starým taxíkem i v tom double decku. Víš, co mě ale docela zajímá, prosím tě, když máš tolik zážitku, nebo měl jsi tolik zážitku jako dítě, školu povinný, základní škola, ty spolužáci záviděli ti, ptali se tě, jak to tam vypadá, chtěli zážitky vyprávět, nebo jak jste měl těma kamarádama? Děti moc neřeší. Myslím, že ani dnes, ani tehdy děti moc neřešili. No přece jenom, že jsi se dostal na místa. No, ale já jsem moc se nevytahoval. My jsme si maximálně povídali s dětma námořníků. Nevytahoval, protože, ale chyběl se ve škole určitě. Chyběl jsem ve škole, ale ono většinou to vyšlo, že máma mě vzala třeba na ty prázdniny. Že jsem třeba celý 2 měsíce se byl. Že jsem skončil třeba v červnu a vrátil jsem se třeba v září. Aha, takže víceméně celý prázdniny se byl opravdu pryč. Jinak ty máma někam odložila a odjela si sama. Tady jsi. No, to je to brácha teda, jo, to už je vidět, že to nejsem já, že to je můj brácha Roman, který už vylezl, jako už je. Já to asi pravděpodobně fotil, takže. A bratr je mladší teda. Brácha je o 9,5 let mladší a když já už byl v pubertě a řekl jsem, já nikam jezdit nebudu. Fotřikem nikam. No tak samozřejmě pubertou, to jsem vůl, co? Dneska už bych si teda opravdu navlátil, ale tehdy jsem prostě měl takovou pubertu, takže mámo, jasně, bereme Romana a jedeme do Brazílie, že jo? Takže jsi v té pubertě už jsi nechtěl jezdit a jezdil jsi vůbec někam, ještě byl jsi teda? Ano, pochopitelně. Protože pak jsem jezdil s holkama do Rumunska třeba, že jo, nebo do Maďarska, nebo do Bulharska, tak jak už se jezdilo. A to už jsem byl potom samostatný a je mi strašně líto, že jsem zrovna tehdy nejel přes ten rovník, protože jsem nezažil rovníkový křest, protože na lodi rovníkový křest je prostě něco uchvatného. Něco uchvatného, to se opravdu mydlej ty špíny a vajíčka a tohle. A ten, kdo vchází do toho cechu, který přešel ten rovník, tak se z něho stává otrok a tak podobně. Fakt legrace. To ještě ze středověku, to jsou takové věci. Takže máma je, myslím, mořský koník a brácha je taky něco takového.
No jak tě tak poslouchám, tak docela teda na nějakou plavbu by se vydala. Teda. No já hele, bohužel my už nemáme zaoceánský lodě, to je právě záchranný člun, což je velká břunda, to je všechno. Ale bohužel už to nemáme, takže už ta příležitost není. Leda jet parníkem třeba z Evropy do Spojených států, to si myslím, je to drahá věc, ale to je prostě... Asi to stojí za to. Ale už to hlavně není ono, protože já jsem jezdil na kargo lodích, to jsou ty nákladní, a to je o něčem jiným, pochopitelně. Prosím tě, kolik vás tak zhruba bylo na té lodi? Hele, tak víš co, podle velikosti lodi se ta četnost posádky míhala mezi 30 a 45 lidma posádky. A prostě je to o něčem jiným, protože ty námořní lodě určený pro pasažéry, mají bazény, kina, bary a tak dále. Zatímco tohle jsem pracoval. No. Já jsem byl vlastně námořník. A tebe to tak strašně bavilo. No, hrozně bavilo. Obzvlášť, když tatínek je jaksi námořní důstojník a tím pádem na lodi se i za komunismu rozdělovalo. Jo, námořní důstojníci měli námořní důstojnickou restauraci, námořníci měli jídelnu. Jo, ono se to opravdu i na tom moři jako kastovalo, protože to je vlastně vojenské území. Prosím tě, a nudil jsi se třeba někde na té lodi? Ne, stalo se ne, vůbec ne, naopak. Ne. Velká legrace. No. A potom se teda dorostl a chtěl jsem cestovat a to už zasvít samozřejmě. Samozřejmě. No, takže nejdál jsem byl potom jako na východě na té Srí Lance, což je samozřejmě naprostá bomba a musím se tam někdy vrátit. Byl jsem tam pouhých 10 dní. Ale krásný. Měli jsme k dispozici vlastního řidiče, který nám, my jsme každý den byli v jiném hotelu, projeli jsme tu Srí Lanku křížem krážem a doporučuji, každý člověk, každý Čech by měl jít na tu Srí Lanku, protože tam je chudoba, o které my nemáme představu, ale je tam radost ze života, o které nemáme ani představu. A navíc tady, na každém rohu, je ten smutný, takový ten ukřižovaný, jo? Ten utrápený. A ono to má obrovský dopad potom na mentalitu lidí. Tam, na každém rohu, je ten tlustej, který se furt usmívá. A ty lidi, co samozřejmě sbírají, jsou chudý nepředstavitelně, jo. Ale pořád je ten usměvaný Buddha, který je vede k úplně něčemu jinému, než ten ukřižovaný. A to je obrovský rozdíl. Ty se ho přenes toho bodu k nám taky do studia. Prosím tě, jak se k tomu přišel? Tak to je právě to malování tady na tý mestý, jo, na tom obrázku. Jo, tak to je právě to natírání té země, že i děti si to vlastně toho zúčastňují. Tak, k tomu Budhovi. Samozřejmě to je soška, která je z jednoho kusu královského ebenu vyřezaná. A je to Buddha spící, je to poslední spánek před jeho probuzením a procitnutím do toho vědomí, do té filozofie, kterou on potom začal hlásat. To je ta poslední noc, poslední spánek pod tím Bodhim, kde prozřel a z prince se stal ten, kterému dnes říkáme Buddha. Když jsme začali mluvit, že vlastně je nabitý energií. Ano, že... já jsem ho koupil normálně, to byla prodejna, kde prostě těch budhů bylo samozřejmě strašně moc, jako suvenýry, a oni je tam vyráběli, ty budhy rovnou, takže ty jsi mohla koupit zrovna toho vyřezaného. A já jsem právě chtěl, aby byl takhle pěkně rozložený ten královský eben. No a já jsem potom říkal, hele, já jsem částečný buddhista, já prostě jsem v buddhistické zemi a potřebuji prostě mít, aby se vložila energie od opravdového buddhisty, od mnicha. A normálně mi byl poslán, šel takhle přímo proti mě, usměvá oranžáda v oranžovým, že jo, tohle to šel. A naše zraky se střetly a mně to prostě jako přišlo jako to nejlepší, měl jsem ho v ruce. A přišel jsem k němu a lámanou angličtinou jsem se mu snažil říct, jestli by do toho nevložil svoji energii. Že já, buddhista z Čekoslovakia, z Czech Republic, jsme byli rozpadnutý, a tohle to prostě, a já bych chtěl mít tu buddhistickou energii v té sošce. A on jako to pochopil a teď tam jako položil ty ruce, vzal si ho, dal si ho na srdce a vkládal tam tu energii a postupně trvalo to dobrých 7-10 minut. Pak se na mě usmál takovým tím bohorovným úsměvem, že mi rozumí. A vyšli jsme se. Hele, to bylo úžasné. To bylo tak úžasné. O Srí Lance dokážu mluvit asi 2 dny. Jak je to dlouho, co jsi tam byl? Je to asi takových 11-12 let. A bylo to prostě něco neuvěřitelného. Takže jedna z tvých nejhezčích? Možná vůbec nejhezčí, i když Korzika byla taky úžasná, protože já vždycky, já mám talent k tomu, že všude zažívám něco, co za normálních okolností nikdo nezažívá. Jo? Stejně v džungli, stejně jsem viděl, my jsme jeli na té Srí Lance do botanické zahrady. No. Ona, celá Srí Lanka je velká botanická zahrada. Právě, ale oni tam mají botanickou zahradu. A já jsem si říkal, hele, to musím zkusit, to musím prostě vidět. A oni tam mají největší strom na světě. No. Hele, to je strom.
Nemáš fotku? Nemám. Po který se vejde celá africká vesnice s vící takových dobrých 500 lidí. Jejda. Strom, který je obrovský. A samozřejmě ty větve spadají, samozřejmě jsou podepírány takovými železnými tyčemi. A už kořenějí dokonce ty větve na koncích. Jo? A to je něco prostě to je minimálně hektar. Jsou tam neuvěřitelné věci, samozřejmě v té botanické zahradě, a já vycházím ven, střízlivej, fakt střízlivej, opravdu. A vycházím ven a říkám, to není možné. A říkám, že jsem tam byl s Markétou, se svojí ex-manželkou, a říkám, hele, mám přelud, podívej se tam, jestli vidíš to, co já. A říká, to není možné. Jela opice na kole a v hubě měla cigáro. Hele, ale přísahám, za ní běžel chlap, který ji hlídal. To jsem si všiml za chviličku. Opice na kole? Opice na malým kole. No k velikosti opice. Jasně, prostě to byla opice asi takhle velká. Asi 1,10 m, 1,20 m. A k tomu měla uspořádaný velikostně to kolo, bicykl, fakt jako bicykl, bez přídavných koleček. A měla cigár. To je vlastně neuvěřitelný. Majitel se brala. Opravdu jsem se pokusil jí vyfotit. No. Mám tu fotku, ale ta opice je tak malá, protože už mi odjížděla. Ale to je prostě neuvěřitelný zážitek. A takových věcí je tam šíleně moc. Například ty Sri Lance mají neuvěřitelný historický skvosty. A mají tam prostě asi 3000 let starý takový klášter. Modlitebnu a tak dále. A protože vláda rozhodla, že ten klášter neumí jinak rekonstruovat, neumí nějak tak udělat, aby vydržel ještě další 1000 let, tak nad tím klášterem udělali ještě jeden a ten ho kryje od deště a nepřízně počasí. A v té době, kdy jsme tam byli, tak právě v tomhle klášteru ukazovali zub Budhy. Ono se k tomu váže historka, princezna si vzala prostě indického prince a Indii ukradla ten zub a ve svých vlasech ten zub propašovala do své rodné Sri Lanky. A oni tam prostě měli, a teď si představ, hele, to bylo show pro turisty neuvěřitelný, jo. Tam byli buddhisti a měli jenom oranžový trenýrečky a suknice. Obrovský takový dvoumetrový gongy, ohně z toho takhle prostě stříkali a bušili do těch gongů, atmosféra fantastická. A tam byli samopalníci a ta chodbička při té místnosti, kde ten zub byl, tak tam popoháněli. Měla si takových 5 vteřin, nemusel se zastavit, ani moc ne, jenom tak jako. A to byl zub, který byl pod 12 nebo 7 takovými kopulemi, babuška. A uvnitř tý poslední byl ten zub, takže si vydělala prostě jenom ten závěrečný takovou tu homoli zlatou. Tý byla ještě jedna. A tam pan ten zub. Hele, a tam to bylo atmosférově neuvěřitelné. Pochopitelně, já jsem šel potom ne turistickým východem, ale našel jsem si, kde nebyl samopálník, a vešel jsem do toho zákulisí, do toho ticha, kde byli ty buddhisti uprostřed, oni tomu říkají taky celý, kde bydleli, tam měli otevřený dveře uprostřed prostě té místnosti v podstatě, kde byly ty malé místnosti, byl velký bazén s těmi lotusovými květy. Hele, a tam, a já se tam plížil, že jo, a teď mě potkal ten jeden, který přecházel z jedné celé do druhé, a ty se zastavil, protože tam turisti nesmí, a já jsem říkal, že se omlouvám, že se, jo, a že se mě to zajímá, a že je to hezký, a on říkal, a provedl mě právě těmi celami a říkal, že tohle a tamhle to, nevím, co říkal, ale bylo to hrozně zajímavé, že přesto, že jsme tam nesměli, že to bylo jejich soukromí, tak nás tím provedl, zamával a takhle jsme se pokladili a bylo to krásné. Prosím tě, Slávku, my jsme o tom cestování kolem s tebou mohli mluvit asi hodiny, hodiny, možná i dny, ale na závěr, prosím tě, ty jsi taky napsal svoji prvotinu. Musíme to zmínit, jmenuje se Na háči, řekni nám. Je to psychologický román, je to v podstatě literární předloha mému projektu, jehož součástí je muzikál. Je to první na světě věc a toto je literární předloha tomu projektu. Ta knížka vyšla nedávno? Nedávno vyšla, lidi si ji kupujou, protože je to psychologický román, ode mě by nikdo nečekal psychologický román. Přiznám si, že ani ano. A je to prostředí sociálních sítí, lidí, kteří se dokonale znají z té sociální sítě, ale poprvé se sejdou, takže jsou vlastně jiní, protože na té sociální síti na sebe vzali jinou imaginaci. A ten člověk, který je sezve, je velký manipulátor. Naháč proto, že on je chce a taky to udělá,
on je vlastně svlékne z té duše, kterou se projektovali na té sociální síti. Mm-hmm. O tom to je. A je to v podstatě první věc, kterou jsem nazval sociální divadlo na sociální síti. A je to vlastně manuál, kdyby se tím někdo chtěl inspirovat. A ono to ještě neexistuje, tak lze, protože lze na tom manuálu, který je zakódovaný v tom románu, vydělat peníze na internetu. No krásně, tak to jsme zmínili aspoň na závěr, prosím tě něco o té knížce, takže Sláva Bůra na háči. Všichni si tu knížku určitě kupte, protože já si myslím, že stojí za to. A já ti prosím tě strašně poděkuju za tvůj návštěvu u nás ve studiu. To je všechno, ještě jsem neříkal, kurzíku třeba. My nedostali jsme se vůbec vlastně k ničemu. Ale já ti strašně moc krát poděkuju, popřeju samozřejmě knížce spoustu úspěchů, i tobě spoustu úspěchů. A budu se někdy těšit třeba příště. Já děkuju, já poslední vzkaz divákům a divačkám, prosím vás. Děkuju, že jste se na nás dívali a hlavně moje poselství je cestujte. Tak to byl Slávek Boura a já se s vámi těším příště. Stavím si program jen těch kanálů, který mě zajímají. Neuteče mi žádnej díl oblíbeného seriálu a když mě zajímá něco konkrétního, jednoduše si to najdu. Já totiž přepínám z programy TV.cz. Přepínejte i vy.